zvuk. Verča. Šára sama hajsli. Jo. Ahoj. Ne. Ale tak ono to nešlo, ona furt čuměla kráva. To nevadí. Ono to točená. Tak to ne, ano, je dobrý. Jsem videu. Ne, máš to. ne, tam nejseš ty, no. Takhle. A to ti nedáte? Tak na to. No to teda nedá. Nedá. Dobře. Jsi ale hajzl, hado. Hej. Je tam bude smát, tak to přetočí, ne? Hej. Hebožky, ne. Chceš špom. Ha, to bylo fakt směšný. No dobře, no. Večer šťastná, že jsi se lebeda. Jo, že ho má ráda. Tak prosím, já tě nahraju. Tenis. Ne. Dobře, tak si musíme natáčet, jak jsem ve Sněhurkavém. Natáčet. A tam budou i děti? Jo. Tam bude můj bráška. No tak jako nevlastního. Tak dám si. Když tam bude takovej malej, brýlatej, blondětej kluk a bude se jmenovat Péťa. To se provádila. Jo, ten je strašně sladký, jmenuje se Petr Tichý, ne? Jo. Ten je strašně sladký, já ho znám. A když tak ho pozdravuj ode mě, jo? Tam byl. A jako vy to budete dneska pasovat? Ne, ale jenom provádí. A bude tam dneska? Mám tam včera. No, já jsem mohla vidět Péťu. A taky. já. Jo, no, a že je sladký. Ale to je strašně můj potichu. a vy se tak ale se bojí, ale on je jak jako on je divoký. Ale Monika vláda. Já vám pak řeknu, jo. Co Pak? Tak jo, čekej.